se dál handle. Děvko, já jsem rybář, proč taky nechytáš? Jo, aha, ty jsi ta ryba, jo, cítím, ty se máš. Cítím vážně si štěst, že svůj pěsku mytej nemáš. Rybina je vůně, postřihnout mě k sobě necháš. Štíka kapr sumec, chci bejt rybí samec. Rybníky jsou místo, kde bych fakt moc rád dal šukec. Prý jsem vážně blbec, vždyť to je jasná věc. Doma v rohu pokoje mám sardinek už ranec. Asi jsem fakt sick, rybí tuk na dick. Když se ale dostane in, tak pak slyšíš křik z mírunky, oh shit, tak to není lid. Mámo, tato, nevím, jak to chcete vysvětlit. Co mám teďka říct, když mě viděj týct nad plechovkou sardinek, co nestihli dojíst. Nevím, jestli se stekovat mám. Jediný, co cítím, je, jak mě pálí salám. Říkám, že to vážně není, jak to vypadá. Kurva, tenhle průser se už zachránit nedá. Preně radši šoupnou někam do psychárny, aby mě zbavili týhle úchylárny. Zhoršilo se to, spolu bydla se nemil. Dostal jsem svý choutky a tak jsem ho znásilnil. Takovej adrenalin jsem ještě nezažil, ale teď mi pumpujou nějakou stráčku do žil. Nelíbí se mi to a tak jsem se hned poblil. Odpíchli mě od toho, já toho využil. Všechny ty děvky jsem tam na místě dobil a pak betonovou zeď vlastní rukou rozbil. Běžel jsem k rybníku, tam jsem se ponořil. Světobíra krv potápění jsem pokazil. Jsem tu 8 let, ryby píšem o 106. Líbí se mi tu a nehodlám nikdy vylézt. Oh.